Ahoj, tak já budu dneska mluvit o měsíci a jsou to hodně zajímavé věci, takže vydrž u toho videa až do konce. Každý ví, že měsíc vidíme jenom z jedné strany, takže vlastně ani nevíme, jestli je to koule nebo je to kruh, protože vidíme pořád jenom jednu stranu. Je to takzvaná synchronizační rotace kolem Země, takže měsíc se ani opíť nehne a teď si poslechni, jakým způsobem vlastně měsíc tu Zemi obíhá. A je tam spousta samozřejmě zase velmi zvláštních věcí a je to celý postavený na hlavu, ale jenom si poslechni oficiální verzi, jak měsíc obíhá Zemi. Je to velmi zajímavé, když se totiž nad tím zamyslíš. Není to úplně tak, že si to takhle jako kdyby krásně jenom obíhá, ale vysvětlím ti proč, co je na tom vlastně divného. Takže pojďme na to. Tak tady je Země a měsíc. Měsíc je vždy postavený k Zemi jenom jednou stranou. My celou dobu měsíc vidíme jenom z jedné strany. Takže se netočí na jednu nebo na druhou stranu, ale kopíruje pohyb Země tak, aby jsme viděli vždycky jenom jednu stranu. Tady to vidíš v té animaci. To všichni víme. Měsíc obíhá Zemi rychlostí údajně 3683 km v hodině. To je taková informace, která nám nic moc neříká, ale co je zajímavé, že když se podíváš na tu animaci, tak je tu další rychlost, kdy Země obíhá Slunce rychlostí 100 000 km v hodině. To znamená, že Země je v pohybu ve spirále kolem Slunce 100 000 km v hodině. Takže Země letí 100 000 km v hodině kolem Slunce a kolem Země, letící touto rychlostí, obíhá Měsíc rychlostí 3683 km v hodině. A teď si pojďme vysvětlit, co mám vlastně na mysli. Jak jsme si řekli, měsíc je fixovaný jednou stranou ke Zemi a obíhá Zemi. Na tom by nebylo nic až tak divného, když by ta Země byla v klidu, kdyby se nehýbala. Tak by takhle obíhal nějakým způsobem relativně v pohodě kolem Země. Problém je ten, že ta Země má údajně letět 100 000 km hodně je ve spirále kolem Slunce. Takže to je veliká rychlost, kterou letí někam dopředu. Takže pojďme si to vysvětlit tady na takovým malým příkladu. Představ si, že jede auto po dálnici 100 km v hodině. Vedle něho jedeš ty v autě a jedete stejnou rychlostí 100 km v hodině. To znamená, že souběžně jedete vedle sebe. To je v okamžiku, kdy je ten měsíc vlastně vedle Země, která letí 100 000 km v hodině. Jenomže ten měsíc potřebuje tu Zemi předběhnout, aby se dostal okolo celé Země. To znamená, v okamžiku, kdy to auto předjíždíš 100 km rychlostí, ty musíš obrovsky zrychlit, aby se dostal před to auto, před ním se otočil a pak musíš obrovsky zpomalit, protože jedeš proti směru. Pak musíš zase obrovsky zrychlit, abys to auto dohnal a jel s ním souběžně a znovu zrychlit, abys ho předjel a znovu obrovsky zpomalit. Tohle jsou rychlosti, které jsou neskutečné. Tady nejde o žádnou konstantní rychlost, která pořád trvá. Tady jde o zrychlování a zpomalování. Neustále. A když se nad tím to zamyslíš, tak to nedává vůbec žádný smysl. Kde bere ten měsíc tu energii, že zrychluje a zpomaluje? A aby toho nebylo málo, tak i naše Země rotuje ve spirále kolem Slunce, který letí galaxií téměř rychlostí 1 000 000 km v hodině. A naše Země se kolem něj otáčí ve spirále, to znamená, že musí dohnat to Slunce rychlostí 1 000 000 km v hodině, tak ho musí předběhnout, to znamená, musí vyvinout vyšší rychlost a pak, když se vrací zpět proti rychlosti Slunce, tak musí zase ubrat z té rychlosti. Takže zatímco naše Země se točí rychlostí 1670 km hodně kolem vlastní osy, pak letí 100 000 km hodně kolem Slunce a spolu se Sluncem potom letí téměř milionovou rychlostí kolem Mléčné dráhy. A tato rychlost je tak obrovská ve spirálách a zrychluje a zpomaluje. Nejde o konstantní rychlost, jak je tvrzeno, protože musí Slunce dohnat, pak se musí zase vzdálit, musí zpomalit, tak stejně jako měsíc, který obíhá kolem Země, musí zrychlovat a zpomalovat. Takže tyhle ty všechny rychlosti působí na Zemi, nahoru dolů, ve spirále, zleva doprava, ale my na Zemi necítíme z této rychlosti vůbec nic, my na Zemi nevnímáme vůbec žádný pohyb a přitom nám tvrdí, že Země lítá ve spirále
milionovou rychlostí a 100 000 km hodně kolem Slunce. Prostě jenom přemýšlej.